Šiklovi a vám všem tedy bych to sdělil, že dnešní blok přednášek končí. Děkujeme vám za pozornost a pokračujeme tak, že teďka je, dá se říct, volná, neorganizovaná, ale předem připravená zábava. Je možno navštívit bazén, který tady dole, v podstatě v přízemí, nebo ne pod zemí, ale v té sníženém podlaží. Je tam i venkovní vnitřní bazén, potom je možnost navštívit teda masáže, sauny, si určitě taky tam všimnete, kde se dá jít, a kdyby měl někdo zájem jít ven, si zahrát třeba tenis, tak nám prosím vás dělte, na to nebo na minigolf, kdy jsme zabezpečili hole nebo rakety nebo něco takového, budeme k dispozici. A potom vás ještě raz zvu, to opakuji, v těch 8 hodin, kde bude začínat společná večeře. Takže já vám přeju zatím příjemnou zábavu a budu se těšit 8